Eliško, musíme až k těm balíkům. Víš? Dělejte, už tam na nás budou čekat. Tak jdeme. Hele, Emete, chvíli tady přičkáme, oni tam na nás počkají. No. Hele, už bychom měli jet. Už tam na nás budou čekat. Tak ale fakt už pojedeme. Na co? Hele, nedělaj si z nás náhodou prdel. Ale prosím tě. Díte. Jo. Haha, Diana zkažená papája, ha. Fakt vtipný, Emete. Hele, a kde jsou oni? Kde jsou? Kdy jsme tady přespali? Ne, jedeme domů. Ale to vydržíš. Co ti je? Jdeš hobo! Co to tady máš? Nesahej mi na to bolí! Proč tady topíte? Jsme venku v lese. Jebe ti? Marek, je tady vlkodlak. Počkej. Ty vlkodlak, ty upír? Ne, kurva! Já, ty si ze mě srandu. Katniss, jak se nám to stalo vůbec? No, my jsme spali a já jsem nemohla usnout, tak jsem se šla projít. A já jsem se šla teda projít a tam najednou někdo na mě číhal, tak jsem řvala a utkala. Pak mě kous, vás asi taky a stalo se tohle. Já vím, co jsem... Voda nebo co?